tak se tady vidíme zase na Houseově Mlýně. Je to vlastně každoroční akce za pořádání magistéria, což všichni určitě víte, že to je jeden z nejstarších spolků šermířských, který funguje. Včera dokonce tady došlo k tomu, že byly povýšeny spousta lidí do podmistrovských a mistrovských pozic, což je úplně výborný. Velice kultivovanou a vznosnou formou se tady oživuje tradice, která v našich zemích existovala v dobách dávno minulých. Je zameraný tak pro širokou veřejnost, jako i pro šermiérov. Setkání lidí, kteří se jindy v roce asi těžko potkají. Přátelský workshop. Špičky scénického šermu, který ukazují to, jak se ty věci dají dělat co nejlepší cestou. Poskytuje otevřeně informace široké šermířské veřejnosti v co nejširším a nejlepším světle je schopen. Festival bojovníků na Houseově Mlýně pro mě znamená platformu, která si něco dozvědět a prezentovat to, co mě leží na srdci. Ve workshopech jsme si ukázali vlastně svý vlastní akce, jakým způsobem vedeme didaktiku dál, jak rozvíjíme pohled na scénický šerm, na bojový šerm, na dobový rekonstrukce, co nejpřesnější, a tohle to pro mě přináší současně ten festival. Koukáte hodinu na film proto, abyste viděli 10 minut akce. Přijdete-li na tento festival, tak vlastně jdete jenom na tu akci. Jenom to nejlepší z nejlepšího.